Zdravím vás, bojovníci, já se jmenuji Marek Hlípek a v tomto kratším videu bych vám chtěl ukázat takovou vychytávku, která se týká zavíracího nože. Všichni z nás asi používáme nějaký typ zavíracího nože. Každý má oblíbený svůj typ. Je to jednoduchý pomocník do každodenního života. Samozřejmě hodí se to i na sebou obranu. Boj s nožem dneska, když nemůžeme mít každý zbraň, anebo ne vždycky je vhodný tu zbraň nosit. Techniky boje nožem jsou jedny vůbec nejpoužitelnějších v běžném civilním životě. Prostě nože máme všichni a snažíme se aspoň nějakým způsobem se s ním umět bránit. Zároveň existuje taková jednoduchá vychytávka, která kapesní nůž může proměnit ve zbraň vyšší účinnosti, vyššího dosahu, a která je pro útočníka nebo vašeho protivníka poměrně hůř předvídatelná. Je to jednoduché vybavení, tohoto nože padákovou šňůrou nebo provázkem. Padákovou šňůru nebo provázek, to každý z vás zná, prostě máte to všichni doma, používáte to při údržbě výstroje, při vázání různých věcí, co si můžeme povídat. Já jsem si senka vzal, jelikož už jsem předem věděl, že vám tuhle věc budu ukazovat, takovou červenou šňůru, poměrně pevnou, s červeným pletem, která bude na té kameře docela dobře viditelná, jinak doporučuji spíš něco zeleného nebo neutrálního černého, co se prostě hodí k tomu noži, nebo je to velkou pozornost. Jde v podstatě o to, že si uříznete zhruba 2-metrový kus, nebo metr a půl kus toho provázku. Většina těch kapesních nožů má na druhé straně na konci vlastně nějakou dírku, metr na karabínku nebo prostě na nějaké pověšení. A veškerý to zlepšení spočívá v tom, že ten provázek prostě protáhneme tou dírkou a vznikne nám taková velká smyčka. Takže já to teďka udělám a ukážu, jak to má zhruba vypadat. Ta smyčka slouží k tomu, že jste prostě jistější při používání toho nože, jak si ho přivážíte k ruce, takže vám nevypadne. No co ale jde hlavně? Prodlouží se vám o délku té smyčky, se vám prodlouží dosah toho nože. Pokud máte kvalitní zavírací nůž s dobře schudným mechanismem, tak ten nůž se dá otevřít už jenom odstředivou silou toho, když já ho prostě roztočím a švihnu nad hlavou, což bych vám chtěl teďka ukázat. Takže je to technika podobná, jako když používáte zbraň nunchaku. Nad hlavou, když jste slyšeli to cvak, tak už vás otevřete. Pokud je ten váš protivník, většinou útočník, protože nejsme žádní zabijáci, bráníme se, pokud je ten váš protivník ještě mimo kontaktní vzdálenost nožem a už vás třeba ohrožuje vlastně svým nožem nebo tak, víte, že na vás chce prostě útočit, můžete ho tím nožem prostě zasahovat okrajem té čepele, tou špicí. On v podstatě je jedno, jestli ho zasáhne tou tupou stranou, nebo to pokud ho škrábne vlastně hrot nože, tak mu způsobí rozsáhlý otevřený zranění, který ho skutečně vyřadí. Takže vy můžete útočit na obličej, můžete útočit na krk, můžete útočit na podkolení vazí, můžete útočit jo, jako jakýkoliv způsobem, pokud se proti vám postaví do poste, můžete mu rozsekat vyloženě prostě pěstí. Je to velice, teďka zakoukávám, moc se omlouvám, ale je to velice, velice účinná zbraň. To člověka skutečně překvapí, protože o tom málo kdo to používá. Ve filmech to není vidět, takže skutečně ani takový ti borci, co vyrostli na akčních filmech a učí se techniky z akčních filmů, tak vlastně neví, že se může něco takového použít. Ten člověk se může s vámi bavit prostě na 3 metry, ale vy když to použijete jako krok, dvojtej, dosáhnete jako velice blízko tím nože. Takže je to velice, velice dobrá věc. Pokud zvládnu to otevření, jak už jsem ukázal tou potřebnou silou a chci bojovat potom, už ten protivník je blíž, chci bojovat čistě jako technik nože, tak samozřejmě nemusí to nějak složitě chytat. Pokud mám ten provázek naměřený tak, že mi to vyjde rovnou do dlaně, tak zase rychlým způsobem si ho přechytím, zatočím, ten nůž vám vyjde přímo do dlaně, máte ho velice, velice pevně přichycený v ruce, bojujete klasicky, jak jste zvyklí. Jo, takže to je taková jednoduchá vychytávka. Nebudu vám tady ukazovat složitě techniky boje s nožem.
to jste v tom mnozí větší borci než já, prostě já uznávám jenom velice jednoduchý techniky nožem, ale tady tohleto s tím lankem, je to prostě věc, kterou jsem viděl párkrát použít. Je to něco neuvěřitelného, toho člověka to skutečně překvapí, toho protivníka. A může s tím zmasakrovat lidi v okruhu, skutečně v okruhu, já nevím, několika metrů, ti lidi vůbec nevědí, co se jim stalo. Zvlášť pokud je to na lanku, který není vidět, který je prostě černý, jo, tak prostě ten nůž lítá kolem vás a jenom slyšíte takový hvízd od čepele a najednou lidi mají prostě otevřený tváře, otevřený čela, totálně rozbitý ruce, jo, jako vypadá to velice špatně. Pokud chcete nožem házet, můžete, jo, zase mám to prostě na ruce, mám to přivázaný, mám to přichycený tak, aby mi to z té mé dlaně nesilo. Vezmu si ten nůž, klasická prostě půl otočka, chci to hodit, zasahuju obličej, hrudník, cokoliv. Jo, jako plno lidí je proti vrhání nože na nepřítele, že vlastně zbavuju se zbraně, ztrácím zbraň prostě. Je to svým způsobem pravda. S tím člověkem bojuju na kratší vzdálenost, chci prostě využít ten moment překvapení toho vrženého nože, jo, jako prostě ten neutočný je už taky, známe to všichni, boj na nože, většinou jsou oba dva zraní, velice nepříjemně, velice těžce. Proč neužít té techniky toho půl oblouku, kdy vlastně ten nůž vrhnu a on vlastně letí po tom oblouku zhruba metr, vlastně zasahuje toho protivníka, z nějaké této technice, normálně bych ten nůž neudržel, když mu ve dvou prstech můžu pořád bojovat, jo? Jako, je to poměrně výhoda. Potom ty techniky, já tomu říkám nunchaku techniky, aby vlastně každý věděl, o co jde. To je velice, velice univerzální věc, velice nečekaná věc. Vy můžete přecházet z různých otoček, jo? Jako útočit prostě na nohy, ze spodu, jako zhora dolů. Je to vysoce funkční věc. Pak, ty techniky jsme probrali. Říkal, nemá cenu ukazovat a učit se konkrétní techniky, jde o to pochopit ten princip a vyzkoušet si to, někomu to zase, je to prostě zbraň. Někomu to sedne, někomu to nesedne, jo? Takže chci to vyzkoušet. Buď řeknete, je to hloupost, v pohodě, mám lepší zbraně, nebo někomu to sedne, může tím útočníka překvapit. Je to hodně věc, která se může hodit hlavně slabým lidem. Co si budeme povídat, jo? Ne každý z nás chodí do posilovny, ne každý z nás se narodil z 1,80 m, 1,90 m výšky. Většinou útočníci si vybírají mnohem slabší úboří z toho, slabší výhodce. Můžu ho i zastrašit, prostě, když se to nacvičí, je to docela dobrá věc. Z dalšího pohledu, z pohledu skrytého nošení, jo, to bych taky chtěl ještě jenom takových pár příkladů uvést. Je to věc, která se dá pověsit všude. Když si to pověsím prostě na krk, budu si to dát do kalhot, jo, jako prostě málo kdo ví, že mám nůž. Když jsem někde na pláži, nemám tričko, mám kraťasy, chci ten nůž u sebe mít, jo? Když máte pouzdro, hned každého chlapa napadne a on má nůž, proč ho má? Když mám tohle pověšený, prostě šňůrku, jo? Jako nikdo nic nevidí, nůž mám tady, velice snadno ho prostě vytáhnu a můžu okamžitě začít boj, jo? To samé můžu si ho prostě pověsit na poutku, já se tady cvaknu na karabinu, můžu si ho prostě pověsit na poutku kalhot,
opět, dám si to prostě do kalop, dám si to až nohavicí, ten může až někde tady. Je to taky dobrý prostě obleku nebo tak, no, nemáte žádnou žínu, není to moc vidět. Prostě máte u sebe pořád nůž, když vás někdo takhle prošacuje, neprojede vám až úplně poctivě, až senká tak, jak se šacovat má, nebo prohledávat teda, tak ten nůž prostě máte, zase snadno ho prostě vytáhnete, bojujete hned, když je jako přivázaný, když je prostě přivázaný k tomu poutku nebo ke kapse, tak ty klasické techniky si pořád zvládnete, nemůžete jít až úplně daleko, ale jako prostě na hodně blízko ten boj nožem jde úplně v pohodě. Další věc, když to mám prostě na poutku, ten nůž nemám v pouzdře, nosím ho jenom tak v kapse. Zase nenápadná věc, ten nůž mi může vypadnout, znáte to, když máte kapsu, která je volnější na nějaké kapsáči nebo maskáči, uděláte pár kotulů nebo spadnete, tak často ten nůž ztratíte, pak ho prostě potřebujete a je pryč, jako zbraň, jste bez zbraně. Ta šňůrka se vám nestane, on vám maximálně prostě vypadne, ale pořád je ten nůž v dosahové vzdálenosti. Pořád je v naší dosahové vzdálenosti, můžete bojovat. Když prostě chcete bojovat, teď si představte, že vás někdo svali na zem, když se k němu chcete dostat, no, jak bude to docela problém, ten nůž z té kapsy vytáhnout, obyčejný nůž. Když ho máte na té šňůrce, vám stačí jenom zachytit tu šňůrku a nějak z té kapsy prostě dostanete a máte ten nůž a bojujete. Když máte jednu ruku, tu, kterou obvykle ten nůž vytahujete, když ji máte prostě nějak fixovanou, jo, prostě může se vám do ní zakousnout pes, může vám ten váš protivník dát páku, může vám na ní jenom prostě ležet, nebo můžete držet jeho s nožem na zemi, bráníte se. Dostat se k tomu noži druhou rukou a ještě do kapsy, to je problém, jo? To málo komu se podaří, je to spíš štěstí. Zase když mám tu šňůrku, tak prostě vystačí se dostat ten kapsu, zase to nějak dostanu, to je další taková skrytí naši. Samozřejmě někde se vzdáváte, nevím vyloženě, kde by se dalo použít, ale dá se ten už pověsit i jako na krk dozadu, jo, jako prostě haha. Nejsem ozbrojený, mám traťasí, nemám nic, jo, jako v pohodě, prostě to pak prostě sebou hodíte, máte ho okamžitě zase v ruce, bojujete, jo, jako pokud je otevřený. Je to taková hloupost, ale i hlouposti se dají v boji využít a cokoliv, co vám pomůže protivníka při moci, se počítá, ne? Tak proč se nenaučit takovou hloupost? Představte si, že máte třeba bundu, nebo sako, nebo něco, chcete jít sebou z nějakého důvodu, chcete jít sebou, chcete jít příjemce. Navlečete si ten nůž prostě na rameno. Ten nůž si strčíte do rukávu. Nůž si strčíte do rukávu, třeba saka nebo bundy. Vlastně máte na sobě to sáčko, ten nůž dáte v rukávu, máte ho vlastně při ruce. Ale je krytej v tom rukávu, jo? Máte volný prstí, takže jako nevypadáte, jako že jste rozbrané. Když vám někdo řekne zvedni ruce, ukaž ruce, tak zvedni ruce. Když vám zase zpátky, ten už zase sjede. Když vám takhle volně na rameně, chci ho rychle tasit, tak ho prostě námám v tom rukávu, jo, jako uchopím ho, tu ruku prostě takhle předpažím, jo, a vlastně tím předpažením prostě odostanu tu šňůrku z toho ramene a vlastně už můžu bojovat dál. Buď si ho prostě spustím, klasickým způsobem otevřu a prostě bojuju na dlouho, nebo prostě klasicky. Je to taková zase jednoduchá věc v tom rukávu. Máte ten už u ruky, jo, máte ho prostě u ruky, můžete začít okamžitě bojovat, nemusíte ho ani tasit, je to prostě rychlovka. Když vás někdo přepadne, nemusíte se srazit vás na zem, nemusíte se dostat k pouzdru, máte ho okamžitě při ruce. Další věc, člověka přemůžu, teď ho musím nějak spoutat, máte okamžitě smyčku, jo, prostě buď udělám klasický, máte okamžitě smyčku, jo, prostě svalím ho na zem, mám ho na zemi, zakleknu, dám mu ruce dozadu, navleču to na jednu ruku, obtočím dvakrát kolem rukou,
potom jednou takhle, vlastně ten míč mi zůstane to a já toho člověka chytnu, že on to má krásně otočený kolem těch obou dvou rukou a ten nůž mi zůstane jako určitá rukojeť, že vlastně ten nůž držím, nahrávám ty svázané ruce, to chytnu za vlasy a vlastně nádherně si ho prostě odvedu, mám ho svázaný. Jo, jako další zkušená věc. Někteří z vás jsou nájemní zabijáci, takže klasika, že můžu použít nádherně škrtky, prostě nechci zabijet, protože mi stalo hodně krve, pokří, prostě je smrát, jo, jako prostě nemusím odkažovat to vyjadat. Takže vezmu si to, že krásné vyžadlo, zafixuju si. Mám nádhernou garotu, přehodím člověku přes krk, buď ho stáhnu, nebo prostě složitější obtočím, přes rameno, jo, tak jak si to učili parašutisti. Takže nádherná další prostě využití tohoto škrtidla. To je tak zhruba všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Když si to zkusíte dát na ten váš nůž a začnete s tím prostě dělat různé legrace, začnete si se s tím seznamovat, přijdete na spoustu technik, na spoustu úžasných technik, spoustu použití. Když už nic, máte s sebou pořád metra pod provázku, to taky není tak zahozený. Máte nůž, který máte zajištěný u sebe, že ho teďka nestratíte. Zkuste si to na ten váš zavírací nůž uchytit nějakou padákovou štulu, zkuste si s tím chvilku pohrát. Možná to pak zase sundáte, že je to hloupost, možná to tam začnete mít pořád. Takže to je zhruba všechno, co jsem vám chtěl říct k vašemu bojovému noži. Točíš? Takže to je zhruba všechno, co jsem chtěl říct k tomu vylepšení zavíracího nože. A tady na úplný závěr, já jsem si uvědomil, když mluvím v těch svých videích, že strašně koktám. Chtěl bych se za to všem z vás omluvit, protože skutečně mluvím to vyloženě z hlavy, mluvím to vyloženě z patra. Tak jak mi to přichází prostě do pusy, takže musí to být pro vás někdy velice legrační. Ale nepíšu si žádný scénář, prostě je vždycky chvilka času někde v lese. Tak se vám snažím říct pár drobností. Od vás teda prosím, berte to jako